Ty to jsou zoufalci, momentálně stejně jako Sparta. Já jsem se na něj těšil, víš co. Já jsem ho tady na chodbách ve firmě 3 roky nepotkal. Počkej, já tě slyšet a ty je ticho. No, já tady jsem rád, že je tu Láďa, že Kam Láďu, ruka to byla, ale odrazil se od stehna, takže to není penalta, to je jasný. Ty jsi jediný člověk teda na světě, který pravidlo ruky chápe. Dobře. Staněk bude chytat, až když bude rozhodnuto o titulu, takže v té nadstavbě. Plzeň České Budějovice. Tohle to je jasný zápas na BetBuilder. Celkem nám to vykouzlo kurz 34,91. Ahoj, vítám tě u 98. epizody tvého oblíbeného sázkařského podcastu od Fortuny To nemá kam. Dneska v novém složení jsem rád, že zde mohu přivítat trošičku arrogantně sedícího, ale jak Roman avizoval, velkého slávistu, pravděpodobně v příbuzenském vztahu s velkým Spartanem, ale to poodkryjem později, Pavel Krejčí. Ahoj. Vítám vás, kluci, ahoj. A také zde vítám člověka, který po víkendu zjistil, že Spartanovi ke štěstí stačí 10 cm, aby nebyl v offsideu. Roman Kovařík. 10 čísel je dobrý. Já jsem Tomáš Mutinský. Předem bychom byli rádi, jestli se ti ten díl bude líbit, aby si na YouTube dal like, případně zaškrtnul odběr, jestli tak ještě si neudělal, aby se to dostalo mezi co nejvíce sázkařů, mezi nejvíce lidí. Ale teď už tedy začneme evropskými poháry, čtvrtečním programem. Plzeň přivítá Manchester United, dalo by se říct sousedé v tabulce, protože oba dva celky mají po 9 bodech, ale Plzeň vstupuje jako kurzový outsider 5,40 na United 1,60. Co očekávat od tohohle utkání? United to jsou zoufalci, momentálně stejně jako Sparta. Ten tým je úplně na přestavení, ale myslím si, že Plzeň dá gól za mě a viděl bych to 1-1. Strohé, ale velmi odvážné tvrzení, Romane. Co vidíš ty? Protože dle systému Opty šance Plzně na ten postup je de facto 97%. My jsme tady před sezónou říkali, že těch 9 bodů by mělo stačit. Bude Plzeň vlastně hrát na ten 10. bod, co by mělo dát tu 100% jistotu toho postupu? Nebo jak to vidíš ty? No, hele, bude záležet na tom, jak se jako podělají z United. Jako je to otázka, jak to dolehne na ty samotný hráče. Hodně důležitý bude, jestli bude k dispozici Markovič, který o víkendu nedohrál, měl podezření na otřes mozku. Ta sehraná trojice fungovala velice dobře, ale pokud by vypadl právě ten střední obránce, který je vlastně z té trojice nejdůležitější, který to opravdu řídí, tak si myslím, že bude mít Plzeň velký problém. A přestože Rudí Ďáblové nejsou ve formě, tak na kom jiným se chytit než na týmu z Česka. Jak si říkal, kurz 1,6. Já si myslím, že jsou schopní v Plzni vyhrát i o 2 branky. Přeci jenom ta neuvěřitelná rychlost hráčů typu Rashford a Diallo a další, tak s tím budou mít domácí potíže. Přeci jen Jemelka, víme, má rychlostní handicap, Havel má rychlostní handicap, takže je tam řada hráčů, který se potkají úplně s některými typy hráčů, na který běžně nenaráží s tou absolutní světovou špičkou. Ne, to už dávno není absolutní světová špička. Ale zase víme, že Plzeň doma v evropských pohárech je velmi silná. Ano, je velmi silná, má tu bilanci vůbec v evropských pohárech, kdy nedostává góly. Manchester jako dopředu tu kvalitu má, souhlasím, že dozadu, tak třeba pan Onana, tak ten je tam namalovaný v víkend, nebo ty hráči, kteří jsou v obraně, tak nedosahují té úrovně, což je za mě ten hlavní problém United, proč jsou tam, kde jsou, a dokud se ta sestava neokysličí, neobmění, tak ani nový trenér Amorim s nima nic neudělá. To je jasný, tam podle mě Romane o 2 góly, to si úplně vedle. Dobře, takže tady máme první rozkol. Já myslím, že tady s tím pánem se jdeme na jediný sázce dneska. Minule jako jsem jako fakt říkal, že klobouk dolů, jako občas si tvé tipy, nevím kam na ně chodíš, jako super, ale tady jako uvidíme. Dobře, začínáme hodně z ostra, jsem teda zvědavý, co jste si připravili na další zápas, protože ve čtvrtek nás také čeká Slavia Anderlecht.
Tam vlastně už uživatel Tomas Firtik má své lupeny na ten zápas, protože to byla soutěž v minulém díle. I dneska budeme mít soutěž, to se dozvíte v průběhu. Každopádně zpátky k tomuhle utkání. Slavie 26. místo v tabulce, 4 body. Pavle, mě by spíš jako zajímalo, teď jako doopravdy, když se koukneme na ty fakta, jako široká odborná veřejnost říká, hele, Slavie v těch zápasech v Evropské lize doopravdy skvělý výkony, ale měla smůlu. Promiň, když to řekneš v jednom utkání, když to řekneš ve druhém utkání, a ne když to řekneš jako ve třetím utkání, kdy prostě jako nezvítězíš nad tím týmem, je to smůla, nebo už doopravdy chybí Slavii něco, aby tyhle ty zápasy zvládala? Není to smůla. Je to prostě o tom, že v té koncovce nedokážou ty hráči zakončit tak úplná extra třída. Chybí nám to hlavně v té evropské lize, kdy nedokážeme prostě ty šance proměňovat a tam je to vidět. Jako Chorý super, jako hraje dobře v lize, ale tam občas ty šance mají víc a musí proměnit všechny. Nesmí prostě se stát, že nepromění. To byl ten první poločas Fenerbahče, úplně jasně lepší. Přehrávali jsme, šance tam byly, bohužel nedali jsme druhý gól a pak, jak se stalo, to se stalo. No. Je to o tom oprnění šancí, bohužel nejsme v tom top a to nám chybí v Evropské lize. Ale s Anderlechtem to už bude něco jiného. Tam už to je jasná výhra 3-0. Ty jsi v tom týmu Choras, přijal si ho hned od začátku? Je to věčná debata, co máme náš odbor přátel, tak jako diskutujeme o tom stále. Je to něco, akceptovali jsme ho, ale je to furt něco, kdy to není jako srdcová záležitost momentálně. Dobře, tady se možná teda trošičku shodnete, že smůla to teda na straně Slavie není teda, nebo co čekat konkrétně od tohle utkání, protože Anderlecht je na 5. místě té tabulky Evropské ligy s 11 body, ještě Anderlecht vlastně neprohrál v Evropě v té základní skupině, tak přijde teda první porážka teď v Edenu? No hele, takhle, jako já Slavii relativně věřím, že by to měla zvládnout. Ale když se podívám na ten kurz 1,48, to mi přijde zase jako úplně jako mimo. Jako na Slavii v Teplicích je kurz 1,42. Hrajou v teplákách. No, ale to sedí. Tam se nám to sedí, ale s Anderlechtem doma 1,48. Hraješ o všechno, jsi jako pod tlakem, potřebuješ zabrat. Jo, a myslím si, že ten zápas bude těžší, než se může zdát. Jako Slavie doma už mnohokrát ukázala, že tu sílu má, dokáže jakýhokoliv soupeře zatlačit, dokáže si vytvořit šance. To, co říkal Pavel, tak ano, je to tak, neproměňují. Tu koncovku na tu extra třídu mají prostě 3 hráči. Provod, vypadá to, že je letos Diouf, který opravdu jako proměňuje téměř všechno, a Chorý, pokud je ve vzduchu, tak samozřejmě ty jeho hlavičky, to je světová úroveň. Ale u těch dalších hráčů, kde opravdu potřebuješ, aby i ty ostatní hráči byli v koncovce, tak tam už taková technická kvalita toho kopu není. Oni mají všechno, mají nasazení, jezděj, takticky jsou na tom dobře, ale to zakončení opravdu není ta evropská třída. Víme, že ty hráči v Česku se vychovávají jinak a nemají tu technickou vyspělost, takže tohle Slavii chybí. Každopádně, kdybych já si měl na něco v tomhle zápase vsadit, tak si dám, že oba týmy dají gól, kurz 1,82. V poslední době se mi nelíbil moc Honza Bořil, je vidět taky, že má nějaký rychlostní limity vlastně v utkání s Fenerbahče. Za mě byl on u obou branek, v lize tam mívá taky výkyvy. Je to daný tím, že je samozřejmě přetížený, hrál reprezentaci, hraje poháry, kouč Trpišovský ho nedává do té rotace. Možná nenastoupí, možná ho právě nechával hrát teď v lize, že půjde Ogbu, Zima nebo Chaloupek a Holeš, což by bylo za mě správný rozestavení, ale nevíme to a já si myslím, že Slavie ten gól doma dostane. Manec je hrozně ukecaný. Slavie ho nedostane, to bude 3-0, ti říkám. Ale jestli bookmakeri nereagují na ten kurz nízký na Slavii, protože očekávají, že vlastně drtivá většina tady sázkařů právě té Slavii bude věřit a minimalizují nějakým způsobem to riziko. Je to i statistika pravděpodobnost. Víme, že Slavie doma neprohrávala
stává, co se stalo v Fenerbahči, byla výjimka a je to založení prostě na tomhletom faktu doma a když vidíte tribunu Sever, to choreo, to prostě vy ve Spartě vůbec úplně někde jinde. To je jako zoufalo, co předvádíte. To je prostě jiná liga a jako i ten tým, jako pokud bude šlapat a ty šance promění, tak je to jasná záležitost. Anderlecht jako belgický klub proti těm umíme. Není to taková kvalita. Jako dobře, jsem rád, že teda dneska nesedím mezi vámi, protože tady se asi ještě dneska něco tak víš odehraje. Co, ta vaše Bohemka jako super, ale... Já jsem se na něj těšil, víš co? Já už čekám na ty hejty potom v tom chatu, takže... Já jsem ho tady na chodbách ve firmě 3 roky nepotkal. Počkej, jaký ty jsi ticho. Vůbec jsem nevěděl, že tady pracuje, ty a najednou se vynořil. A najednou zavítá i do toho 5. patra. Romane, ale to ticho od tebe, co tady je dřív, přesně jak říkáš, 2 roky jsi měl tady jako docela jako byl tě slyšet a to je ticho. To je šílený. Dobře, uvidíme pod komentáři, jestli naši fanoušci nebo naši sledující jsou spíš jako tým Pavel nebo tým Roman, můžete se tam jako vyjádřit. Jdeme tedy ale na další zápas, Mladá Boleslav, Jagiellonia Białystok. Nejsem polský mluvící, omlouvám se za svoji výslovnost. Každopádně tento polský celek, který má ve svých řadách i pro nás známého fotbalistu a oblíbence tady Romana pana Sáčka, tak polský celek ještě neprohrál. V tabulce 3. místo, 10 bodů. Naopak Boleslav se trošku trápící chytla překvapivě na Betisu, má 3 body, už je ale nečeká tolik zápasů jako právě Slávy a další týmy. Co tedy čekat od tohohle zápasu? Jak jsi říkal, Boleslav se chytla v poslední době, teď předvedla i jako nádherný výkon Matějovský, hat-trick v jeho věku, klobouk dolů. Myslím si, že jako pokud jako ten tým má teďka tu psychiku nahoře, takže by si měl, i když je Jagiellonia, jak jsi zmínil, má 3 vítězství, 1 remízu, myslím, tak Bolce věřím, že to doma utluče a viděl bych to na vítězství 2-1 pro Boleslav. Kurz 2,16, Mladá Boleslav vlastně vstupuje jako kurzový favorit do toho utkání, ale tam kurz přes 2. K tomu postupu by teoreticky stačily 4 body. Otázka je, jestli s tím nějakým způsobem dopředu kalkulovat, anebo doopravdy je nutný v tom utkání hrát na vítězství, protože pak už je čeká jenom jediný utkání venku v Molde. Nebo z Molde teda. No, já tady jsem rád, že je tu Láďa, že Kam Láďu, to se pojďme na chodbě venku. Když jako rozhodčí mi občas dáváš do toho, když na ně kecam prej. Nemám rád Krejčí a říkám, ale já nejsem ten Spartan zoufalej. Já to nechápu, jak s tím jménem může fanit vůbec Slávy, jako je to... Rodina je rodina, to si prostě jméno si nevybereš. Je tam i ta podoba, ty vole, ten sestřih, ty vole, jako... Každopádně, hele, my se neshodneme jako tady skoro na ničem. Já si myslím, že polský tým vyhraje v rámci dvojitý šance, to znamená teda o půli nebo na konci utkání. Je tam kurz 2,47, teda vyšší než na jedničku. Bolka sice teďka má formu. Romane, vyhrál si někdy nějaký tiket? Jaká to je nejvyšší výhra vůbec? Kámo, tyhle, to kdybych... Já tady slyším ty tvoje jako typy, tak si říkám, jako minule si jako trefil fakt tu Boleslav, to jako klobouček, ale tečka. To kdybych ti řekl, tak spadneš ze židle, tyhle, to by jako vůbec nešlo, jako. Takže... Sorry, no, ale řekni nám to. Jo, no tak já hraju většinou akovky, 3 až 5 zápasů, a většinou tak jako vklad manželka se doufám nedívá, 500, někdy 1000. A tam hraju většinou kurzy 10. A tohle hraju já stabilně, jako. Takže to je moje jako strategie. A nejvyšší výhra? A nejvyšší výhra? Nevydívej se. Nejvyšší výhra tak byla asi přes 50 000, ale já hraju vyloženě takhle jako menší počet utkání. Takže nikdy nehraju nějaký milionový tikety. Jako. To může, ten vyhrál 1 milion jednou. Dobře, takže poodkryli jsme tady strategii. Chceš se ještě vyjádřit k tomu utkání, doplnit tu dvou šanci? Jo, doplním to jenom... To rozbíjem, veď? Ten polský tým má v kádru poměrně vysoký počet cizinců a právě je tam takovej ten mix toho z polského fotbalu plus právě ta technická individuální kvalita i kvalita zakončení. Výjimkou je právě Michal Sáček, který je tam vlastně nejslabší článek. Kolikátý jsou polský lize vlastně? No, teďka nemají úplně optimální formu. Je pravda, že sbírají remízy, takže
výhry, remízy, ale je to kvalitní tým, který vlastně je v Polsku nahoře už 2 roky, takže oproti Boleslavi je přece jenom o ten krůček dopředu a rozhodně nejsem jako fanoušek, že český tým tak musí vyhrát, to já nejedu. Určitě ne, to byla Spartak jasná prohra, že to víme všichni. Tam to je jako bez diskuze, a tam poháry. Dobře, na Spartu se dostaneme určitě. Ani nemusíme, to můžeme vynechat klidně. Budeš mít určitě, Láďo, čas se k tomu vyjádřit. Jdem tedy na ligový program. V sobotu začínáme utkáním Dukla Praha Hradec Králové. Když jsem pročítal komentáře pod minulým videem, tak tam uživatel s přezdívkou Ramon Production říkal, že Roman Kovařík má podobný styl řeči jako Kateřina Cajthamová. No, to jsem taky Když bych tedy použil slang, aby tomu rozuměla i paní Kateřina, znamená to, že Dukla začala držet nějakou bodovou dietu, protože z posledních 7 utkání ani jeden nevyhrála a Hradec se tedy také moc nepřejídá, když se koukneme, že z posledních 6 zápasů jen jediná výhra, teda na Bohemce bohužel. Co čekat od toho utkání, co nás čeká na Julisce? Oba teď momentálně nemají úplně to formu, taky opatrnější utkání a za mě 1-1. Nejsou ty týmy vlastně trošičku na herním vzestupu, protože Hradec s Baníkem sice prohrál, ale ten výkon i do té červený, i možná po té byl jako doopravdy kvalitní. Na Bohemce vlastně trenér Hořejš říkal, že to byl nejlepší výkon, který pod něm byl, tak jestli po té herní stránce ty týmy nejsou na vzestupu. Hradec určitě má za mě větší kvalitu než Dukla, ale jako Dukla by doma přece jenom tu remizu mohla uhrát. Dukla za mě samozřejmě ráda, víme, jaký je, že jo, ale jako tam ta kvalita taková není. Jak to vidíš ty, Romane? Já jsem si tam překvapivě našel kurz, oba týmy dají gól, 1,76. Dukla, ať se to nezdá a ty body nezbírá, tak dává góly celkem pravidelně. Trefila se už 4krát po sobě, takže směrem dopředu je schopná si nějaký šance vytvořit, ať už to bylo proti Spartě, ať už to bylo teďka proti Jablonci, což jsou pořád kvalitní soupeři, takže myslím si, že i proti Hradci si vytvoří šance. Hradec navíc bude bez vykartovaného Čiháka, takže je to zase zásah do obrany a Hradec venku přeci jen není tak kvalitní jako doma. No a na druhou stranu defenziva Dukly, tak víme, že patří mezi ty nejprostupnější, takže i Hradec, který Sparty pak si zapomněl. Tam má taky hodně špatnou defenzivu. Tam těch inkasovaných gólů jako je hodně. Se dostanu, neboj se, já jsem spravedlivý a jak se to říká, nestraník. Jo, v pořádku. Teda pokud jsem takhle v podcastu. Jako ale tady se shodneme 1-1, ne? 1-1. Může to být, ten výsledek se jako nabízí. A jakože ty bys šel přímo do toho výsledku, nebo jsi tam hledal přesný nějaký výsledek 1-1 vyzkusil. On je milovník velkých kurzů. Přesně, vyšší kurzy, jako... ať už to teď má zábava. Já jsem pochopil z té tvý otázky vlastně nejvyšší výhry. Ty si čekal vlastně, že ti asi někdo tady z nás položí tu otázku, kolik si nejvíc vyhrál ty, protože evidentně máš esa v rukávu. Ale nikdo... No tak pojď. Takhle, já jsem chtěl říct, nikdo se nezeptá, jdeme dál. Pardubice Liberec. V Pardubicích, do Pardubic vlastně Slavia vyslala jednoho z mnoha dalších svých trenérů, aby vlastně vznikala, nevím vlastně, jestli to je strategie Slavie, rozesívat takhle trenéry z mládeže nebo z Bček do těch dalších ligových klubů. Už se tam propisuje nějakým způsobem herní tvář nového realizáku v Pardubicích? To ti nedokážu odpovědět na to. Takhle jako detailně nesleduju ten klub, protože já se soustředím výhradně na Slávii a ostatní mě tolik zase nezajímá, ale nicméně Pardubice určitě se etablovali v lize, už jakoby měli by tady zůstat, má to ten tým, má kvalitu svoji. Liberec víme, že ten dokáže taky často nevyrovnaný výkony, ale jako tady vidím remízu, no. Tady bych to viděl na další 1-1, 2-2 klidně. Takže jako podle mě to bude remízový kolo až na Slávii. A Plzeň, samozřejmě, protože Budějovice to je úplná zoufalost, tomu se dostaneme až na konci. Jak to vidíš ty, Romane, ten zápas? Pardubice teďka pod novým trenérem sbírají remízy, 3krát po sobě vlastně dělili body. Ta herní kvalita tam u mě jako úplně není, ale zvýšilo se takový to
nasazení, jak si stěžoval na začátku na špatnou kondici, tak si myslím, že ten klub teď jako s kondicí vůbec nemá jako problém, že by ty hráči jako nejezdili. Je vidět, že to po nich vyžaduje trenér, když prostě dojdou síly střídat, takže myslím si, že hráči pochopili, co po nich trenér chce, že je to samozřejmě o něco náročnější, než to bylo pod koučem Saňákem, a Liberec venku 5krát prohrál z 9 utkání, to není bůh ví co. Šel bych taky do remízy, ale v rámci dvojitý šance, o půli nebo na konci utkání, kurz 1,72, docela za mě bezpečná záležitost. Ale zase Liberci se trošičku uvolnili, nebo respektive hlava týmu se uvolnili ruce po tom, co trenér Kováč tě evidentně slyšel v podcastu, kdy jsi mu radil, aby nasadil Frýdka. Od té doby si myslím, že si ta dvojice sedla, Hlavatý se teď i gólově prosadil. Je to možná i tím, že se mu víc a líp dejchá na tom hřišti, že ty protihráči se nemůžou nebo nesmí zaměřovat jenom na ní, protože tam mají víc tvořivých hráčů. Je tam ta větší kreativita, viděli jsme, že i Frýdek vytváří gólové situace. Bohužel ten tým stále nemá jasnou tu jedničku v útoku, o čem se bavíme pořád dokola. Nevíme, kdo je útočník číslo 1. Přestože Vyšinský má nejvíc gólů, tak najednou třeba nehraje v základu, jo, dostane se tam zastupta, je tam zas někdo a pořád se to točí a to tomu Liberci škodí, aby se opravdu nějaký útočník gólově chytl a dával ty góly pravidelně a zužitkoval tu práci těch kreativních hráčů, kteří mu ty šance vytváří. Další utkání Bohemians Karviná. Bohemka se mi letos zdá jako na horský dráze. Když se koukneme na jejich výsledky, tak oni na začátku sezóny, nebo my teda na začátku sezóny jsme dokázali porazit Baník, který je 4., ale rázem se neporazí Dukla na začátku sezóny. Teď z těch posledních výsledků v 89. minutě se vede se Slováckem 3-1, nedokáže se to utkání dovést do vítězného konce, pak se předvede asi nejhorší výkon pod Veselým proti Hradci, ale pak zase třeba proti silný Spartě na Letný. Slyšel jsem, odvážná slova. Se ten tým ale přehraje, přestřílí, vytvoří se tam víc šancí, že je to tak jako hodně nekonzistentní. Jak vlastně ty čteš, ať už Bohemku nebo Karvinou, protože jenom doplním, že Bohemka vstupuje jako kurzový favorit 1,97, Karviná 3,55, to je hodně zajímavý rozložení. Souhlasím, tady bych to viděl vyrovnaný, protože i Karvinou, když jsem viděl, že na Slávii jako ten první nehrála špatně, je tam určitě jako v tabulce byla v tu dobu někde vysoko docela relativně. Takže za mě, jako, jak si říkáš, Bohemka nedokáže tu výkonnost držet neustále. Je tam prostě výkyvy, ten tým určitě jako má na to, ale viděl bych to tady další remízu, je to prostě 0-0, protože jako možná bude sněžit, uvidíme, jaká bude teďka víkend. A za mě bez gólu bych zkusil tenhle ten jediný typ, tohleto kolo. OK, Láďa doopravdy vidí ty remízy často. Jak se jmenuje? A jak vidíš ten zápas ty, Romane, protože oba celky vlastně umí střílet góly. Bohemka to sice na Letný neukázala, když ze 4 relativně velkých příležitostí udělal z Vindála muže utkání. Jak se to bude vyvíjet ten zápas teď v Dělíčku? No, upřímně Bohemku letos čtu docela špatně. A jako typy na ní mi moc jako úplně nesedí, nebo respektive nevím, co si s ní jako o tom myslet. Karviná teďka jako chválíme ji, ale z posledních 5 utkání 4krát prohrála. Ale proti komu hrála taky, jo? Ano, to je pravda, ale je to samozřejmě taky o tom způsobu hry, který zvolí. Na druhou stranu přesně měla silný soupeře a 8krát po sobě dala gól, takže dokázala všem těm nejsilnějším týmům, jak Slávii, tak Plzni, tak Spartě prostě ten gól dát, takže směrem dopředu ten tým problémy určitě nemá a myslím si, že se prosadí i na Bohemce, která vlastně bez Hůlky pro mě klíčový obránce, takže to si myslím, že bude problematický. Bohemka 2krát po sobě gól nedala
asi tentokrát nastoupí s Jusufem, což mi asi potvrdíš ty, jako že se to dá čekat, že tady nebudete hrát vyloženě na breaky, na ty rychlý hráče, který jste chtěli nasadit proti pomalejší obraně Sparty. Ale to jo, ale zase si koukneme, jak hraje Karviná, tak ona hraje tak jako bezbázně a Hany, všechno dopředu, takže tam teoreticky, i když Bohemka hraje doma, tak myslím si, že Karviná nebude ustupovat od toho svého výkonu, neustoupila ani od těch, v tom posledním utkání z Plzni, když my jsme se bavili, ale dobře, neustoupila poprvé proti Plzni, poprvé proti Spartě, poprvé proti Slávy, ale teď s těma týmama bude hrát podruhý. Uvidíme, jestli se naučili, jestli nezmění tu herní tvář, a ona ji vlastně tolik nezměnila a zase na to doplatila, kdy proti Plzni vedla, ale stejně... Hrála moc dobře. Jo, ale tlačila se dopředu a měla tam právě ty okýnka a Plzeň de facto ten druhý gól byl z nějakého breaku nebo z nějakého přečíslení, což za stavu 1-1, kdo by to očekával? Tak rozhodla ta obrovská nadstandardní kvalita Pavla Šulce, to si musíme říct, takových hráčů po českých trávnicích moc neběhá, takže pro ně mám asi v tomhle směru omluvu. Já si myslím, že Karviná na Bohemce neprohraje, kurz 1,78 a myslím si, že tomu pomůže, že i proti Plzni byl vidět, jak moc pomohl ten návrat Krčíka s Fleischmannem. Krčík zejména v těch vzdušných soubojích byl vynikající, čímž si myslím, že mají i vlastně zbraně na Jusufa, aby s ním někdo mohl podstupovat ty souboje na té vysoké úrovni. Neříkám, že Jusuf nějaký souboje nevyhraje, určitě vyhraje, je skvělý, ale Krčík je schopný jako v tomhle hodně pomoct. Takže za mě 0-2 a uvidíme. Jako já třeba bych šel tady proti tvýmu typu, protože si myslím, že se oba týmy prosadí, protože brankář Frihvald asi nepředvádí zatím takový výkony, který by minimálně fanoušci... Kam šel? Řekni mi to, kam šel teď, jako na té Spartě. No... Autogram už tam běžel, nebo... Co na to říct, no, jako já nerad střílím takhle jako do vlastních řad, tak nebudu tak jako hodně sebekritický, ale asi se mohl rozhodnout jinak, líp. Ale my tohle to umíme udělat z těch soupeřů premiérovýho střelce, hráč, který je v antiformě, aby se chytnul a takhle. A to přišlo Solbakken první branka ve Spartě. Jo, díky, teď nám tam zůstane o rok díl, děkujeme. Ale si tam necháme tyhle hráče. Ale zároveň si říkám, že v jaký sestavě Bohemka na Spartě nastoupila, tak to doopravdy zvládla se ctí. Mladýho Kadlece čekala premiéra v lize, ubránil tam všechny gólový esa s cenovkou 100 milionů a etabloval se Vala na pravou stranu, Zeman se dostal do šance, takže doopravdy tam vkládá i ty svý odchovance mladý, rychlý, dravý a v kombinaci s nějakou tou zkušeností, co jsem slyšel, Čermák by asi pravděpodobně měl chybět delší dobu, Hůlka určitě bude chybět delší dobu. Když jsem vlastně viděl tu absenci na Spartě, když jsem zapnul O2 TV a ukázali tam, kolik vlastně hráčů chybí, chybělo 9 hráčů a všichni by mohli hrát úplně v klidu v základní sestavě. A to rázem pro tým, jako je Bohemka, je opravdu citelná ztráta, bohužel. Tak, jdeme na další, poslední sobotní zápas. Baník Ostrava, Slovácko. Baník se rázem stává tím týmem, který zvládá zápasy, kde horším a začíná je vyhrávat, protože teď do utkání se Slováckem vstupuje v kurzu 1,52, ale v tom posledním utkání jsme tu herní tvář tolik neviděli, ale získávají body. Jo, já když jsem viděl zápas se Sláví samozřejmě, tak jako trošku jsem se toho bál, aby jsme tam neremizovali a naštěstí jsme to ustále vyhráli. Poslední minuta to nebyla jasná penalta, to jako ať se mnou nikdo nebaví o tom, kdyby náhodou chtěl polemizovat. Ty jsi jediný člověk teda na světě, který pravidlo ruky chápe, dobře? Jo, to bylo úplně jasný. Budeme ti příště tedy volat, abychom se doptali. Písknu to rozhodčí. Možná to nebyla ruka ani, ne? Ale ruka to byla, ale odrazil zase od stehna, takže to není penalta, to je jasný. Já říkám, on je fakt jediný člověk na světě, který Já byl v klidu u televize. Jo.
ale tentokrát, se Slováci... Ale tvý trenky možná v klidu nebyly. Ne, hnědá si ne, to vůbec. byla, ty jo. Hoši, my jsme v klidu. OK, dobře, co Baník teda se Slováckem? Se Slováckem si myslím, jak jsi říkal, proti těm horším soupeřům Slovácko teďka není úplně, jako sice u vás to dokázali jako zválčit, nechápu, jak se to mohli prohrát, takhle 3-1 na 3-3. Z mrtvých vstání. Ale myslím si, že Ostrava se to pohlídá doma a viděl bych to na vítězství 2-0, že ani dostanou góla. Baník je doma silnej, ale teď, jestli se nepletu, v tom utkání Everton nenastoupil, tak otázka pro Baník může být hodně klíčový. Nenastoupil, ale zmiňovali, že vlastně ho šetřili cíleně, že měl nějaké zdravotní potíže, proti Slávii chtěl mermomocí hrát, takže měl obrovskou motivaci, tak ho do toho utkání postavili. Teď ho pošetřili vlastně v Hradci, kde věděli, že to bude i tvrdý a chystali si ho na to Slovácko, takže pokud to jen trochu půjde, je to poslední zápas před přestávkou. Takže... I v Hradci to zvládli bez něj, takže uvidíme. No. Přesně tak, což je na sebevědomí strašně důležitý. Navíc se trefil v obránce, což taky jako Baník potřeboval, aby přišly ty góly od těch obránců, kteří jim trochu chyběli, protože víme, že směrem dopředu tam mají z čeho vybírat a za mě jako jasná jednička, která bude na všech těch dlouhých akovkách, kurz 1,52 úplně v pohodě. A dá se souhlasit s kapitánem, že dá se to vylepšit i jako o góly. Myslím si, že třeba 2-3 góly Baník tam může klidně poslat. Slovácko bude hrát bez vykartovaného trávníka, takže důležitý zásah. Reinberg má karty, ten v poslední době nehrál, ale přeci jen zkušený hráč. Ta lavička se zužuje, na tom Slovácku není taková kvalita, takže oslabení a Baník stopro bude na všech tiketech. Perfektní. Jsem rád, že Láďa stihnul přiletět z Girona, aby nám povyprávěl o tom dalším utkání už nedělním Sparta Praha Jablonec. A abych se netrefoval jenom do tebe, zmíním teď statistiku, která tě asi podle tvého drezu potěší. Sparta totiž proti soupeři z top 7, jak je teď poskládaná tabulka, vyhrála právě jenom jediný zápas, a to proti Jablonci. První kolo, nebo tak. No. Co tedy vyhraje, to je jasný, že to bude... Jedna výhra stačí. Jablonec mi přijde teďka, že hraje v pohodě. Nějak jako to zvládá ty zápasy, bude určitě sebevědomě na Spartě hrát. Nemyslím si, že by to jako úplně nějak zabetonoval. Ví, že Sparta jako není v top formě, sice porazila teďka pár klubů, 2 výhry, nebo kolik má teďka momentálně. A myslím si, že odveze bod, viděl bych to asi dalších 1-1. Další remíza teda, protože další remíza, jak jsem říkal, remízové kolo. Tady s tebou možná trošičku souhlasím, protože Sparta, i když se výsledkově chytla, tak po té herní stránce to asi ještě furt není tam, kde by chtěla být. Určitě ne, ty jsou teďka úplně jinde a jak jsi říkal, tam klokani bohužel jim ten bod, ty 2 body dali navíc. Měla to být taky remíza, bohužel nebyla. A je to jasná remíza. Tvůj kamarád Lars vlastně zmiňoval, že letos se od Sparty asi nedá očekávat jako skvělý výkon, že chtějí prostě hlavně body. Tak oni už mají poslední zápas sezóny, že jak nehrajou ty poháry evropský, takže je to jasný, že budou asi do toho dát nejkvalitnější sestavu, co k dispozici. Otázka, jestli tam ta kvalita je momentálně, když vidíme některé ty hráče, ale říkám, Jablonec je teďka ve formě, za mě jasná remíza. OK, kurz 4,35, předpokládám, že Roman to takhle černě úplně tak nevidí. Tak bude zase opěvat určitě nějaký ty... Ne, jako já jsem realista, já jako mám z toho zápasu obavy. No, na tiketu budeš mít jedničku, jak tě znám, ty realista. ne, to si myslím, že si v kurzu 1,50 asi nedá. To mě poslouchá špatně, já jako... souhlasím, že Jablonec hraje moc dobře, nad očekávání dobře. To by to byl řekl, po těch problémech s Peltou, že tak ještě tady budou vůbec v lize. Já už jsem nečekal, že už tady budou v té lize. Já už jsem se, že dávno někde... No vypadalo to špatně, kdyby to dopadlo jinak, jako nějak s Pankrácem nebo tak by to jako bylo velký špatný, ale Jablonec na Spartu obecně neumí. Prohrává s ní poslední zápas. A to už je dlouho, to už si nikdo nepamatuje. Ale je pravda, že teďka přesně, on jede na Spartu, nemá vůbec co ztratit.
je odpočatej. Sparta má naopak v nohách zápas v Rotterdamu s Feyenoordem. Když se podíváme... To jsou evropský poháry, jo. Já vím, ta Liga mistrů, no. Nás zajímá Evropská liga, to je top soutěž. Když se podíváme na hráče, třeba Beran, který hrával za Bohemku, tak Spartě vždycky dělával tím svým pohybem obrovský potíže. Do toho jsou tam rychlí hráči, který umí jeden na jednoho, ať je to Alege, ať je to Kanakináma. To řekni ještě jednou. Po druhý bych to nedal a stejně jsem to řekl blbě. Toho jsem myslel. A do toho Chramosta útočí na ligovou 100. Už jenom jeden gol, možná by to třeba mohlo oslovit. Jako... Pojďme to dát na tiket. Kdy ho dát jindy než proti Spartě, to je samozřejmě tam přes jako kurs, ne? nejlepší nezapomenutelná věc. A když se podíváme na Spartu, tak v letošní sezóně má Petr Vindal na svém kontě 4 čistý konta. 4. Jenom 4. Přiznejme si, je to málo. To je velký, hrubý podprůměr v rámci ligy. Víš, kolik dostal Slavia letos gólů? Já už nevím, tyjo. Taky málo. 4 možná? 6, 7? 6, myslím, že 6. Nechci teďka dělat chytrá, podle mě 6. No každopádně 41-6, něco takového. Kinský má těch čistých kont 12. Jo? 18 výher, Vindal jich má 4. Tak Vindal je tam od toho, aby Vindával asi míče ze sítě. A když to vemeš, tak přesně ještě z těch 4 proti Bohemce chytil 3 góly, protože gólová střela Drchala, Kovaříka a Zeman, co běžel na něj sám, to byly 3 chycený góly. Takže ještě ty nuly, který má, tak není kvůli té obraně Sparty, ale většinou kvůli tomu, že si to vychytal. Takže Jablonec, kterýmu se daří i v koncovce, tak zase myslím si, že na Spartě se gólově prosadí. Šel bych do varianty kursy 1,72, oba týmy dají gól a vůbec si nejsem jistý, že to Sparta zvládne, protože při vší úctě tak Karviná nám dovolila výhru díky tomu otevřenému stylu hry, který praktikovala, a proti Bohemce jsme měli štěstí a to jsme prostě zmiňovali. V 94. minutě zdržovat u rohového praporku, a když Sáček vybojuje roh, aby se před tribunou, Sadílek, aby se jako radoval, že teda získal roh a nabral další jako vteřinky. Tohle jako to není ta Sparta to asi, není hodno jména Sparty, to by si měli uvědomit jak ty hráči, tak prostě trenéři. Ale ne jako zakopávat balony za uši jenom na půlku, že ten tým není schopnej udržet míč, jako jo, a proti soupeři typu Bohemians, když to v uvozovkách přeženu, jo, nebo proti Dukle se takhle bránili podobně. Je to nevídaný a ten problém je tak hluboký, že v zimě... Jak ho budeš řešit? V zimě musí přijít velký třesk, musí přijít kvalita do toho kádru. To tak zůstane, nám to vyhovuje. Ne, jdeme dál, už vidím, jak se Roman celý třese, má nemocný srdíčko, aby to tady ještě nešlehlo. Mladá Boleslav Olomouc, ty už to tady zmiňoval, nejstarší střelec hat-tricku v lize, Marek Matějovský, 42 let, 11 měsíců. Boleslav kurz 1,98, což je podobný kurz, který měl v Českých Budějovicích. Na začátku a kdo poslouchal podcast a trefil to, tak si musel mnout ruce, protože to jako kdo nesadil, bylo okrádání rodiny. Bude ten stejný případ, bude okrádání rodiny i tady proti Sigmě? Mně se líbilo, jak jsi zmínil přesně okrádání rodiny, tady měl Roman vzít hnedka jít za bookmakerama dole, říct si, vy jste se zbláznili, ten kurz byl opravdu ústřel. A on pak skončil 1,55. Což přesně Roman říkal, ale 1,60, ale i kdybych chtěl dát dárek těm klientům, tak je to 1,60. Jako Black Friday, nebo co jsi zmiňoval, to bylo prostě jako nádherný. Pak to přesně kleslo na tu hodnotu, kterou jsme tady jako říkali. A je vidět, že jako bookmakeri jako dělají chyby a jako klienti to pak potrestají. Je vidět, že občas s Romanem tomu jako rozumíme. No. Ale to bylo právě, to jsem říkal, že Roman jako tady klobouček dolů jedinkrát před tebou, jak si to jako krásně jako věděl, ale... To vystřihneme, jo? Klobouk dolů před Romanem, šup. Dobrý, jedeme dál. To neřek. Boleslav, samozřejmě bude to mít teďka proti Olomouci náročný, protože ten program teďka měl docela nauštěnej a nemyslím si, že ten kurz odpovídá. Tady bych ho dal zase vejš o něco.
určitě jako na Mladou Boleslav. A na Mladou Boleslav dal bych přes 2,25, protože jak už jsem zmínil, zase tady viděl jsem to remízový kolo, několik těch zápasů a tohle je zápas přesně, který mi nahrává zase na další remízu. Případně i možná jako překvapení z Olomouce, protože si myslím, že ta Boleslav jako jí dojde, takže možná 1-1-1-2 výsledek, takže neprohra asi Olomouce, teoreticky by se dala hrát. Ale hlavně Sigma proti vám hrála jako hodně dobře. Jo, tak proti nám se každý chce vytáhnout, tak hraje dobře, že jo, ale jako ta kvalita je samozřejmě pak jinde, když jste viděl. Ta krásná otočka, což mi vlastně připomíná, jestli jste viděli ten tiket, tam možná jste to tam jeden z vás dával i na web. Kdy klienti hráli 1/2, poločas výhra domácích, konec výhra hostů a byli tam právě Plzeň tam byla tam Slávie, byly tam i nějaký ostatní ligy a několik desítek tisíc, takže klobouček dolů před těmito sázkaři a gratulace. No a ještě kdyby vyšel Arsenal vlastně, který mu neuznali v poslední minutě gól z offsideu, tak by to už nebyly desítky tisíc, ale už by to byly miliony. To by byly krásný Vánoce. To byl jako kurz 23 další trefenej a Ale mně se líbí ta tvoje strategie, když tady naznačuješ teda remízový kolo a dlouho jsme tady třeba nemluvili o kombajnovi, Maxi Kombik se složit ano, super, to jsem chtěl pak na konci zmínit, udělat Maxi Kombi. Je to prostě jako za mě, tohleto kolo se nabízí, samozřejmě vynechat Slávy, tam remíza určitě nebude. Tak to si dáš do Konstanty, si dáš Plzeň a Slávy a máš to hotový. Jako. Je to tak. Co ty, Romane? Roman tam nemá žádnou poznámku. Mám tady Roman jako... bude vařit z vody. Roman teďka dá vodu. Ne. Já jsem ho viděl, ta příprava od něj, to bylo fenomenální. 1,5 hodiny tam seděl, vypisoval si to tam prostě a to je srdcař. Mám tam remízu, bavili jsme se o tom, Mladá Boleslav je remízový král soutěže, má 7 remíz, Olomouc jich má 5. Teďka bál jsem se o Sigmu, jak bude vypadat bez Klimenta, ale proti Slávii opravdu mě příjemně překvapila. Byl to skvělý výkon, mohli dát Slávii i víc branek a teprve v okamžiku, kdy Slávie dala do sestavy opravdu Provoda, Chorýho a přišel vlastně odpočatej Šranc, tak najednou tou energií a tou kvalitou v té koncovce i v těch soubojích 1 na 1 tak zápas otočili, ale Sigma měla v tomhle utkání i další šance. A s tím počítám, že Volka opravdu zhuštěný program, remízový král a Sigma po dobrým výkonu dokázali si to, že můžou hrát vlastně místo Klimenta Juliše, je tam urostlej Muritala, který dělal i obraně Slávie potíže, takže já bych šel do čistý remízy a kurz 3,55. Další utkání Teplice Slavie Praha, jak jsi byl nevýřečný, tak předpokládám, že jsi šetřil právě slova na tento zápas. Slavie kurz 1,37 na výhru. To jde dolů, vidíš to, začínalo to přes 1,4, skončí to ještě níž, to je jasná dvojka. Jde to dolů, protože vlastně Slavie zaznamenala další historický milník, kdy po 18 kolech nazbírala 50 bodů, což se prostě nikomu v historii ligy ještě nepodařilo. Co očekávat od tohohle utkání? Já bych ti řekl, čím to je. Ne, ta kvalita jinde, je tam jasná výhra Slávie. Víme všichni, jak to probíhalo v létě, kdy jsme prohrávali 1-0 a otočili jsme to v posledních 10 minutách. Tady to očekávám, že to nebude zas tak výrazná výhra, přeci jenom ten program je i pro nás nahuštěný. Uvidíme, jak Indra zamíchá se sestavou, který útočník nastoupí, jestli Chora schytil, uvidíme, jak to bude míchat na základě Anderlechtu, jak bude provod, unavený, nebude unavený. Takže jako za mě tady je to remíza v poločase. Myslím si, že to nebude hned od toho výhra, ale bude 0-0 bych čekal a potom dáme ve druhém poločase gól. 1-0 a nebál bych se tam klidně i zkusit střídající hráč dá gól, podle toho, jak už jsem říkal, určitě tam budeme míchat se sestavou, takže tohle by se mi líbilo na tiketu a potom v livku hlídat ty střelce a jakmile nastoupí Chora schytil, tak určitě dávat je, jeden z nich 2 určitě góla dá. Vlastně trenér Trpišovský si i pochvaloval to, že se mu znova prosadili střídající hráči v Olomouci, že ta síla z lavičky, že tam je obrovská. Tak víceméně to jsou hráči základu, ale teď byli šetřeni a byli poslani na ten druhý poločas a tady to, co momentálně nevíme, takže se to dá až podle toho, jak sestava bude určena, dát na tiket toho střelce, případně potom i live sledovat a dávat to během live sázení. Je pravda, že Slavie je v tomhle ukazateli nejlepší v lize, kdy vlastně 9 gólů dali střídající hráči, Sparta má 8, takže tam je vidět ta kvalita té lavičky a
Já si myslím, že v Teplicích by mohli vlastně dostat i příležitost nebo nějakou minutáž hráči, kteří přišli právě z Teplic nebo byli v Teplicích. Ať je to Chaloupek v obraně, nebo ať je to případně Fila. Nicméně spíš trochu čekám. Si myslím, že nebudeme riskovat, že určitě jako víme, že to je poslední zápas jako podzimu, takže to, co bude jako v tu chvíli k dispozici v nejlepší kvalitě, tak Jindra nasadí tam. Jako si myslím, že by něco podcenil, nebo jakoby, i když samozřejmě víme, že ta kvalita je tak široká toho kádru, že jako může hrát kdokoliv téměř, ale nicméně neočekávám, že bychom něco podcenili. A vlastně jsme říkali, že i trenér Trpišovský nerotuje tolik sestavu, vlastně i v Budějovicích nastoupil od začátku chorý, takže nepředpokládá, že v posledním utkání by ustoupil ze své strategie. Což je za mě dobře a nejsem taky zastáncem nějakých velkých rotací, co jsme dřív dělávali a radši jako osvědčenou sestavu víme, tak jako samozřejmě teďka City se nedaří, ale dřív Guardiola ten prostě stavil na jednom týmu a hráli čtvrtek, sobota. No, bylo to jedno prostě. Nebo Sparta 2 sezóny po sobě. No. Takže já bych se bavil o těch kvalitních týmech, takže jako tam je to prostě, já jsem zastáncem mít stálou 11, pokud je v pořádku, tak aby hrála. Kolik máte hvězdiček? Tamhle má jenom jednu. Jednu velkou a to je od srdce. Víš, Romane, to je to podstatný. Jo, ty fanoušci Sparty, co vylezli teďka za poslední 2 roky. Já vím, má fotbalový klub založený 1896, ale budete říkat 1892. 1892. Cyklisti, nějaký spolek, nebo šachisti. Nezávidím, jen je to takový nějaký překrucování historie a to je vždycky nebezpečný. Pánové, vy jste tady jako v politice. Vraťme se tomu, co zajímá tady naše sledující. Tak. A to jsou tedy sázkové příležitosti. Roman, prozradím, byl v týdnu v kontaktu s našimi bookmakery. Ne, aby je upozornil, že nastřelili špatný kurz na Mladou Boleslav, ale to, že by si rád nechal vypsat kurzy na Slávii, jestli se tedy nepletu. A bookmakeri vypsali rád. Nerad a ne pro mě. Ne, co si přejou klienti, náš zákazník, náš pán, v tomhle je Roman jako srdcař fortuní, že Slavie neprohraje celou sezónu doma kurz 2,25 a že neprohraje celou sezónu v lize, myšleno vůbec, kurz 7. Musím tedy podotknout, že v historii České ligy se to stalo jenom 2krát, stalo se to jednou Slávii, jednou Spartě. Nejdřív Sparta, pak teprve Slávie. Pak Slávie, to bylo v tom covidovém roce, ale teď by se mohlo stát, že by Slávie tedy měla 2krát sezónu bez prohry, kurz 7. Je to lákavý? Stane se to? Já si myslím, že ten kurz má hodnotu a myslím si, že jako každý slávista by si to měl zahrát, protože byť nerad, tak musím souhlasit, 50 bodů je 50 bodů. Slavie má opravdu kvalitní kádr v zimě s výjimkou Diouf, nebude prodávat hráče, má kapitál, aby ještě tým posilovala, což se děje, podepisuje zase další mladý talenty. Je možný, že ještě přijde právě někdo, pokud by odešel Diouf, tak na jeho pozici. Takže ten tým je suverénní, vidíme to na číslech v té defenzivě a kurz 7. Ano, je pravda, že Slavie má obrovský náskok a hrozí tam riziko, že může mít titul klidně třeba už před nadstavbou, jako hotový. To se stane, já už jako jak si zmínil ty bookmakery, měl si jim rovnou říct, ať už to vyhodnotit, teďka v polovině soutěže, po polovině soutěže, teď už to je děláme vše pro zákazníka, pojďme mu to vyhodnotit, teď už jako Slavie vyhrála titul, jenom jako je to prostě, tady máš peníze, sázej. Bohužel taková šarže tu nejsem, takže to není na mě. Zajdeme tam, že bychom mohli dát jako dárek k našim klientům a před Vánoce vyhodnotit po tom posledním kole, kdy vyhrajeme prostě v Teplicích. Tady máte peníze, Slavia vyhrála titul. Ale myslím si, že Slavia je letos nastavená tak, že i kdyby doopravdy několik kol před koncem ligy vyhrál ten titul, že udělají všechno pro to, aby měli tu sezónu bez porážky. A třeba to uremizovat nějakým způsobem, protože třeba Sparta, když neprohrála, tak tam měla snad 14 remíz, obrovský číslo. Slavie těch remíz tolik nemá, ale třeba v té pozdější fázi může přehodnotit priority, záleží, jak bude postupovat tedy v té, jak říkal tady Láďa, nejlepší evropské soutěže. Tak jak skloubí vlastně ten kalendář? Že? Za mě to fakt má jako hodnotu, protože souhlasím, že i kdyby měla titul jistý, tak je to motivace a za druhý
ten kádr a ta šíře kádru je opravdu velká. A ty hráči, kteří třeba tolik nehráli a dostanou příležitost, tak když se na to podíváme furt, Chaloupek, repre 21, Fila, repre 21, Šrance, repre Slovensko. A takhle můžeme pokračovat v tom výčtu. Jeden hráč vedle druhýho má obrovskou kvalitu. Takže já bych do toho šel, kurz 7, opravdu lákadlo, nabavení do konce sezóny. A i věřím tomu, že v domácím prostředí, kde opravdu je vyprodaný každý zápas, tak tam opravdu Slavie ty soupeře válcuje a nikdy se nesnaží hrát na 1-0, vždycky se snaží přidat další gól, takže obě dvě sázky mi přijdou jako mimořádně zajímavý, především pro tu slavistickou obec a o Spartě se nic nevypisuje, tam je to prostě to nikoho nezajímá. Jo, nějaký trenér, to jsem si všimnul, že tam nějaký trenéry, ale já si myslím, že tam ten Dán zůstane, že tam asi neodejde, nebo jak to vidíš? Je i kursový favorit. No, já si myslím, že bude záležet, jak se teď odehrajou ty poslední 2 kola. Jako pokud by to byly 2 porážky, tak si myslím, že ta otázka se znovu v zimě otevře. Myslím, že ani ta remíza nebude stačit, teda, jako, že to bude v pohodě. No, uvidíme. Ale líbí se mi, že tady sedí v červeno-bílém dresu, řešíme zápas Slávy, ale ptá se tě na Spartu. No, jenom jsem se ho chtěl zeptat, protože jsme se bavili o kurzech, takže já jsem řešil jako kurzy na trenéra, jako ne, jako jestli... Promiň, ty jsi chtěl něco dodat. Já jsem chtěl dodat tip, chtěl dodat jenom tip, že za mě Slavie vyhraje v Teplicích s čistým kontem, kurz 2,12 a na to, že opravdu má Kinský 12 čistých kont, tak mi to přijde. Obouček dolů, veď, zase. Je to... Staněk se teďka vrací, ale jako tam prostě Kinský je teďka, to je top hráč momentálně. Ale otázka vlastně, co ten realizák bude s tímhletím až jako enormním přetlakem dělat, když si vezme, že... To máme na každý pozici, to je úplně běžná situace ve Slávii, my si s tím umíme poradit. Jasně, ty to říkáš možná jako trošku s úsměvem, ale vem si, že přesně ty máš mládežnického reprezentanta Filu, který mu nedáš vůbec čuchnout, budeš mít Staňka, de facto ještě před půl rokem reprezentační jedničku a vystřídej Kinskýho, který má tolik čistých kont. Nebudeš vlastně, proč, má kvalitu, tak jak před tímhletím ten tým vlastně vnitřně popere. No, Staněk bude chytat, až když bude rozhodnuto o titulu, takže v té nadstavbě. Bude si muset počkat. O titul brzo to dřív, ale uvidíme, no. To si Jindra vyřeší. Dobře, můžeme dál tedy. Poslední utkání Plzeň České Budějovice na Plzeň. Až neuvěřitelný kurz 1-1 na České Budějovice 17,50. Plzeň vlastně teď utekla 2krát Hrobníkovi z lopaty, ale neukazuje to možná až jako tu obrovskou vnitřní sílu toho týmu, že i když se třeba nedaří, dochází dech, dochází palivo, tak ten zápas stejně zvládneš nějakou svou, ať už týmovou kvalitou nebo individuální herní kvalitou přesvědčit a přetavit v tu výhru? Jo, ta Plzeň, jak zmiňuješ, ta podle mě má tu vnitřní soudržnost, ten tým spolu drží a dokáže, pro ně bohužel, pro nás dobře, samozřejmě s Teplicemi dostali ten gól, ale jako myslím si, že tohle je jasný zápas na BetBuilder, kdy uvidíme, i když teda Plzeň hraje teďka s Manchesterem, tak je to zase poslední kolo. Budějovice, ty už by dávno ligu neměli hrát, víme, jak to tam teďka momentálně vypadá. Volkem dal 4 góly, tady to vidím na debakl velký Budějovic a šel bych do BetBuilderu, to znamená Plzeň už góly v poločase, minimálně 2 góly, celkem více než 5,5 gólu a Schulz gól, případně tam bude i penalta, takže jako namixovat co nejvíc to půjde a tlačit tam Plzeň s gólama, s rohama, se vším. Možná i třeba v Livku si najít něco a sledovat ten zápas a dávat další gól. Ano. To jsou takový ty oblíbený sázky, kdy pak bookmakers si ráno nadávají, a tady je to červený, tady další gól a spadalo tam další gól a lidi to hráli. Myslím si, že a tohle je přesně ideální zápas, to tam tlačí, protože jak jsi zmínil, 1-1, jako dát na tiket, to je samozřejmě jako malý kurz, tak pojďme radši do nějakého vyššího handicapu. To si řekneme nakonec. Myslím si, že tohle je i oblíbená sázka Romana, v Livku další branka. Jo, to já rád hraju první gól v prvním poločase, druhý gól v prvním poločase, pak podle toho, do jaký je to minuty, když už je to víc jak 35, tak už dám jen další gól a jedu takhle a když chytneš přesně takovýhle zápas, který ti skončí 5-6-0, tak jenom zdvojuješ takový malý stromeček, nebudu to říkat, ale dá se na jednom zápase urvat pěkný peníz. Před Vánocem hezky na dárky. No, je to tak. Co vidíš ty teda v tom utkání?
Hele, já si myslím, že zkusil bych takovou atypickou sázku, už jsme ji tu někdy zmiňovali, polčas s nejvyšším počtem branek, tak bych dal druhý polčas, kurz 2,08. Věřím tomu, že Plzeň, jak bude po Manchesteru, tak možná třeba prvních pár minut to nebude úplná jako krasojízda a Budějovice vlastně i teďka v posledním utkání s Mladou Boleslaví dokázali první polčas držet první jako, poločas chvilku hráli, no. Chvilku hráli, byli chvilku i jako malinko lepší, ale opravdu ten tým, a není se čemu divit, tak je už slabý na hlavu. Jakmile inkasuje první branku, tak se většinou položí a už to jen následuje a sype se to teďka. Tam by se všechny vyplatil zápasy, 4, 5 gólů, 4, pořád. Jsi zmiňoval ten kurz na neprohru Slávy do konce sezóny, tak tady bych dal jako, že Budějovice nevyhrajou do konce sezóny ani jeden zápas. No, já si myslím, že to, možná jestli to máme, to by bylo jako zajímavé, jako určitě tohleto pro klienty, jako, protože tam nevidím fakt, jako, co by se muselo stát, aby se to zlepšilo. Máme tam určitě Budějovice, jestli budou atakovat hranici 10 bodů, což byl ten nejhorší výkon. Takže to tam máme. Ale kolik jsou na 2 bodech, 2 remízy? 3 remízy. No, takže myslím si, že až v té druhé půli se to tam jako pohrne, takže věřím tomu, že v druhém polčase Plzeň může vystřídat, může tam dát zas kvalitní hráče, kteří to rozhýbou a Budějovice ten kádr široký nemá a kombinace psychiky a toho, že jim pak vždycky dojdou síly, tak věřil bych tomuhle typu sázky. Ligové kolo je za námi tedy. Děkuji moc. Jak jsem slíbil divákům, vypíšeme soutěž. Tentokrát bychom dali něco, co jsme ještě neměli, a to je typování rohových kopů, protože občas tady řešíme právě v BetBuilderech a podobně. Tak by nás zajímalo, kolik celkem rohových kopů se uskuteční v tomhle ligovém kole. Náš zdroj bude Livesport a vybereme nejpřesnější tipy, pošlem 300, jako je naše klasika. A určitě budeme rádi, abyste tipovali na YouTube, pod videem, v komentářích a rovnou s tím svým tipem číselným napište nick od Fortuny, ať vám to v pondělí rychleji připíšeme a vybereme nejpřesnější tipy. Je to tak. Je to tak? Super. Kolik za tebe bude? Jasných 68. 68, jdeš matematikou. Já bych možná šel do nějakého jako většího detailu a kouknul se přesně, jo, Slávě 7 rohů v průměru, hraje s Teplicema, bude jich mít víc a takhle propočítal každý kolo. Já dám 69, za první je to sympatičtější číslo a je to o 1 víc než Krejčus. Dobře, tak já dám 70. Já ten důvod je čistě prozaický, protože Jaromír Jágr, tak 68. Dobře, v tomhletom je schována matematika. Jdeme tedy na poslední oblíbený segment Tiket na víkend. Začnu tedy nezdvořile já, jestli vám to nebude vadit, pánové. Já půjdu do Španělska, Alavés, Bilbao, vidím tam další trošičku mini chybu od bookmakerů, protože na hostující Bilbao kurz 2,18 a když se koukneme na nějaký poslední zápasy a na statistiku, hovoří za vše. Bilbao jsme vlastně viděli v říjnu hrát se Slaví, ten výkon byl velmi kvalitní, si myslím, a oni od té doby ani neprohráli. Naopak domácí Alavés na začátku prosince odvolal trenéra kvůli neuspokojivým výsledkům. Moc se to nepovedlo, protože potom vypadli s týmem z nižších soutěží v poháru. Mají asi 5 nevýher v řadě napříč soutěžemi. Doopravdy se tam trápí a když to zkombinuju s tím, jak hrajou Williamsové, jakou mají formu a všeobecně celý ten tým, kurz 2,18 rázem pro mě má hodnotu, i když je to na hostující tým a dávám na tiket. Romane, co ty? Já mířím do Itálie, zkusím zápas Cagliari, Atalanta, Bergamo. Myslím si, že vyhraje hostující celek, v utkání padnou aspoň 2 góly, kurz 1,82 a Bergamo podle mě jeden z nejprogresivnějších týmů současnosti, který opravdu hraje zase ofenzivní fotbal, chce neustále dávat góly, daří se jim to,
v poslední době v italské lize dokázali porazit velký týmy, ať už to bylo AS Řím, takže... No, AS Řím není velký tým, Romane. Ale okay, mají 9 výher v řadě, myslím. Ale určitě bych je dal na titul letos, jako zkusil, jako Bergamo, jako za mě je to kandidát, Neapol prohrál a teďka za mě Bergamo samozřejmě. Je to dobrý opravdu tip i na ten titul, takže na Cagliari za mě jasná výhra a 1,82. Jsi docela oblíbil ten tým na tikety. Vychází nám to. Tak i Bergamo, i Neapol mám teď jako docela rád, jako Neapol teda ztratila, ale furt ten potenciál a to, jak posílili kádr v létě i na trenérském postu, tak teďka sleduju docela italskou ligu víc než v minulých sezónách. Dobře, co má náš dnešní červenobílý host na tiketu? Tak já jsem se tady naposledy bavil o té české lize o Plzni. Za mě bych zkusil vysoký handicap, jsme se teď na to dívali společně. Plzeň, že vyhraje o 6 gólů, což je kurz 8,8. Myslím si, že právě, jak jsem zmínil, Budějovice jsou úplně tragický, je to tam, ten tým je rozpoložený, takže když Boleslav jim dokázala 4 góly u nich, tak věřím tomu, že Plzeň jim dokáže dát 6 gólů. Zkusil bych Šulce na hat-trick, pokud bude hrát. OK, myslím, že takhle vysoký kurz jsme tady dlouho neměli. 8,80. Možná nikdy. Tak pojďme být odvážní. Dobře, celkem nám to vykouzlo kurz 34,91. Když to dám za 200, výhra téměř 7 000. Skoro jak tady Roman říkal, že sází podobný typy. Pojďme to zkusit. Sázím, posílám do inspirace, je to tam. Lidi to můžou najít pod vyhledáním našeho niku To nemá kam Fortuna. Posíláme tam úplně všechno. A naše dnešní epizoda je u konce, pánové. Já moc krát děkuju Pavlovi, že za náma dorazil. Děkuji, že si konečně zmíníme pravé jméno. Nikoliv Láďa. Pozdravuj bratra Láďu, až se uvidíte na Vánoce. A jestli si dá zase vlastní gól teďka, tak uvidíme. Dobře, dalším hostem Roman Kovařík. Mě moc těšilo a nezapomeňte, tohle je jen inspirace, sázejte podle sebe, podle svý hlavy. Dobře, já jsem Tomáš Mutinský, moc krát děkujeme za všechny komentáře, všechno to pročítáme. Jestli se vám dnešní epizoda líbila, budeme rádi za like, odběry a příští týden můžeme slíbit, že by měla být ještě jedna epizoda. Tam řekneme další program. Tak ahoj. Děkuji za pozvání, ahoj. Čau.